Počkej. Už natáčím. Fakt? Jo. A tam bude písnička nebo zvuk? Písnička. Mhm. Bacha, teď bude střih. Počkej, počkej. Já potřebuji vyvážit dobře to. Dobrý, můžeš. Skoč. Skoč na zem a udělej. Tak fajn, ale to fajn. Natačím. Jo. No, přes tu lavičku. Pěkně. Natáčím. To dáš. Jseš borec. Hezky. Zkus to. Natáčím? Jo. Skákej. Počkej, počkej, počkej. Teď. Asi jsem posledná zábil, budeš to zkusit znovu. To je naproč, co tě lidi nepoznají. Pome! Jo. Počkej. Teď. Teď. Pojď. Jo. Tě natočím ty záda. No, dělej, no, už je to. Nejdřív normálně, pak zkusíme se to. Zkušaj. A to není tak jako... Rozběhni se na to pořádně, jestli musíš. Já budu skákat. Přesně tak. Sarima? Nemůžu přidat, idioty. Je tam nějaký madračku? Když se odbrazíš, odbrazíš spíš jako ne tak, ale tak. Jakože... Hm? Už natáčím, nemáme čas, stará se čas. Tam na zem. Jo, tak nějak, ale rychlejc. A už natáčím, takže všechny pokusy máme zachycené. Okay. Takže počkej. Dobře, na to.
Tak na to kašli. Takhle teď se zvolu. A od začátku takhle. To bylo moc velký zdržení. Že to bude vypadat blbě? Teď je. Je. Teď je ti vidět hlava, to je blbý. Zůstaň tam, až ti řeknu. Teď. A přeskoč mě. Tak? Počkej. Takhle. Běž. Sedni. A skoč. Taky. Pozor tebe. Tak fajn. To bude epický. Takže běžím. Ne. Běž. Ne. Běž dál, běž. Běž. A teď si mi zapadla noha do ničeho. Skákej. Já natočím takhle tu kameru. Co natočím? Takhle. A já budu furt rovně, že?